Dobrý den, vážení a milí odběratelé a diváci kuchyně Lidlu. Dneska si společně připravíme pomalu pečené kuře a zeleninový kuskus. Začneme tím, že si namarinujeme kuře. Jak můžete vidět, mám ho tady před sebou. Je to recept, který je v podstatě časově velice náročný, ale spíš tak, že musíme v určitém čase dělat určité kroky, abychom došli k tomu skvělému výsledku, neboli nádherně šťavnatému kuřeti. Samozřejmě to marinování. Podívejte se, já když si řeknu, že chci mít v neděli k obědu krásné, pomalu pečené kuřátko, takže marinuju v sobotu někdy odpoledne nebo k večeru. Sůl, pepř, jak jste viděli, sekaný tymián, můžeme klidně i dovnitř. Tymián a kuře mimochodem skvělá kombinace, podobně jako třeba rozmarín a nebo levandule. Nastrouhaná citronová kůra. Potom tady máme máslo. Část toho másla můžeme dát dovnitř toho kuřete, ono nám to hlavně samozřejmě udělá skvělou šťávu. Ono to steče, ale my průběžně budeme trochu přelévat ten výpek. Můžeme klidně už teď podlít vodou, přiklopíme a dáme do lednice marinovat. Ideálně přes noc nebo aspoň takových 4 až 5 hodin. Sundáme pokličku a takhle připravené kuře dáme na 120 stupňů péct do trouby a při té nízké teplotě, věřte nebo ne, se peče celé 4 hodiny. Po 4 hodinách, když se to kuře pomalinku peče, ono samozřejmě nezíská tu krásnou zlatavou barvu, tak zvýšíme teplotu na 220 stupňů a zhruba takovou půl hodinku ještě dopékáme. Mezitím si připravíme přílohu. Bude to kuskus. Já tady mám kuskus, který okořením a trochu pepře, ať to dobře chutná. Osolíme. A velice jednoduše v poměru 1:1 přelijeme vroucím vývarem. Já mám tady kuřecí vývar, pokud by to byl nějaký vegetariánský kuskus, tak bychom dali zeleninový vývar. Přiklopíme a necháme nabobtnat. Mezitím si tady v rendlíku nebo v hrnci připravíme tu zeleninu. Rozehřátý hrnec, ne úplně na nějakou vysokou teplotu, olivový olej. Mám tady na kostičky nakrájenou mrkev. Potom tady mám řapíkatý celer. Může to být samozřejmě mix různých zelenin. Já tady mám ještě nakrájenou papriku červenou. Ještě jednou krátce zarestuju. Kuskus máme vařený. Přimícháme k té zelenině. Aby se nám ten kuskus nerozvařil, tak já už to teďko vypnu a jenom lehce zamíchám společně s tou zeleninou. Obojí je teplé, takže to je v pořádku. Přidám. Mám tady krásný výběr bylinek. Lahůdkovou cibulku, sekanou petrželku, koriandr. Mám tady také kopr, nebojte se kopru. Trochu pažitky. Vaření s bylinkama je jedna velká radost. Nádherně nám to provoní, ten pokrm. A hlavně nemusíme používat tolik soli, a to je taky hodně důležité. Přílohu máme hotovou, kuře se nám dopéká, můžeme servírovat. Mám tady před sebou všechno naservírované, krásně pomalu pečené kuře, ovšem do zlatova vypečenou kůžičku, zeleninový kuskus a malé doporučení ode mě, tady ten hruškový kompot, pěkně ze skořicí a hřebíčkem. Takže ještě jednou díky, že jste se mnou strávili tady ten recept a přeju vám hlavně dobrou chuť.